vláda v těch zásadních věcech, ne v těch detailech. Když se podíváte třeba na mnohá třetí čtení, tak ty jsou podpořena celou sněmovnou, včetně opozice. Já vím, že do médií, včetně televize české, se dostanou ty konfliktní věci, ale spoustu těch třetích čtení tam prostě projde v zásadě všemi hlasy. To znamená, že to je úplně normální a takhle to je 80%, 70% takových hlasování. A tam jde o ty podstatné věci. A v těch podstatných věcech za mě ta vláda prostě selhala, protože otočila o 180 stupňů. Ať už jde o příslib nezvyšování daní, nezvyšování věku odchodu do důchodu, to dokonce říkal premiér i rok po volbách, nikoli před volbami, takže padá výmluva na to, že ještě nebyli seznámeni s tím, jaké kondici ta republika je. Nezvyšování koncesionářských poplatků a tak dále a tak dále. To prostě to je vlastně z těch velkých věcí jeden příslib za druhým, u kterých ta vláda za mě selhala tím otočením o 180 stupňů. Například prostor pro podnikatele. Zlepšíme prostor pro živnostníky a podnikatele. No tak tady se zvýšily se odvody. Zpružníme pracovní trh. No tak se to zkomplikovalo pro dohodáře. A to tak výrazně, že vláda teďka vzala zpátečku a vrací to zpátky. Aniž by se omluvila. Takže to jsou ty viditelné, já jsem vám tady řekl 5 konkrétních příkladů viditelných věcí, kde podle mě ta vláda zklamala i svoje vlastní příznivce.